Pozor, poplach. Požární poplach. Svolání hasičů. Byl vyhlášen požární poplach. Kluk jsem mýval jedno velký tajný přání. Stejně jako můj táta u dobráků být. Teď žiju šťastný život se svou ženou, která mi však brání. Když zazní siréna jí druhé zachránit. Je to mé poslání, pro které ona pochopení nemá. Tvrdí, že ostatní jsou pro mě přednější. Trochu mi křivdí, přece běžím, odkud jiný cestu hledá. Ve světlech majáku je život krásnější. Máme výjezd, láso má, a já pomoc posvítám. Možná jindy všechno vynahradí. Máme výjezd, láso má, zase sama půjdeš spát. Bez naší práce svět si neporadí. Teprve pár dní to bude, co jsem člověk šťastně rozvedený. Hasiči se postarali, abych nebyl sám. Co mě stará opustila, život přines nečekaný změny. Na co láska, když v útoku běžím pro pohár? Máme výjezd, lásko má, a já pomoc posvíchám. Možná jindy všechno vynahradí. Máme výjezd, láso má, zase sama půjdeš spát. Bez naší práce svět si neporadí. Máme výjezd, láso má, a já pomoc posvíchám. Možná jindy všechno vynahradí. Máme výjezd, láso má, zase sama půjdeš spát. Bez naší práce svět si neporadí. Děle, Oskar ještě nevyhoup se na to vzor a náhle přijde zrad. Když v aplikaci pro hasiče rozezní se u postele Mr. Fajme, get up and get up. Výjezdová SMS, hoří chata nebo les, do zásahu volá hasiče. V aplikačním prostředí navigace k požáru dovede pak všechny řidiče. Tak záchranáři z první ligy přichází taky na digi, digitální systémový řád. Do aplikace pro hasiče vložili i bez pochyby Mr. Fajmen, get up and get up. Výjezdová SMS, hoří chata nebo les, do zásahu volá hasiče. V aplikačním prostředí navigace k požáru dovede tak všechny řidiče. Moderní doba mladým hasičům se podá. Softwarové systémy s nimi nemají problémy. A ti starší hasiči si aplikaci nacvičí, než před zásahem sjedou do tyči. Come on.
hučná neděle, Oskar už se celý zašel za obzor a my nejdem spát. V aplikaci pro hasiče rozezněl se totiž vřele poplach z trasy výjezdních vrat. Ti záchranáři vidět musí, co se dneska prostě nosí, v IT světě bez datových ztrát. Tak aplikaci pro hasiče lajkujeme, je to skvělé, palcu hore dáme tisíckrát. Moderní doba mladým hasičům se podá. Softwarové systémy s nimi nemají problémy. A ti starší hasiči si aplikaci nacvičí, než před zásahem sjedou do tyči. Moderní doba mladým hasičům se podá. Softwarové systémy s nimi nemají problémy. A ti starší hasiči si aplikaci nacvičí, než před zásahem sjedou do tyči. Hasiči jdou, hadici na